Čuse, Švrejka, a dneska tady bylo Švrejko, dneska tady máme po dvou letech úplně zbrusurovou sérii na OneBlock s Maky. Čusík. My jsme se teďko nedávno všimli, že docela dost hodně lidí se furt neustále vrací k naší... Já si říkám, teďka zrovna, proč Maky napadá dolů. Že se spousta lidí vrací furt neustále k naší starý sérii ohledně OneBlocku. A tak najednou mě napadlo, co takhle udělat úplně totálně z brusu novou nějakou sérii na OneBlock s tím, že bychom to akorát měli modovaný, aby jsme tam teda měli toho daleko víc co dělat a byla by to teda daleko větší sranda. No a tak jsem to teďko dneska ráno Makyně řekl a Makyna, že jo, proč ne? A co tam prosím tě děláš teďko? Já jsem chtěla vidět ty kořeny. Jo, aha, dobrý, no. No, tak se nedá zničit. Já jsem řetil. Tak se vyházej nahoru, ne? Počkej, nebo já nevím. Nějak se potom k tobě budu muset dostat, já to tady budu muset vykopat, protože vidíš, děláš kraviny a zase někam chodíš, to je hrozný. No, lidi, tady hned na začátek vám musím říct, že nemáme tady úplně totálně jeden blok, jak jste si teda mohli všimnout. I když teda ano, tady ve prostřed vidíte, že máme jeden blok. To je blok, který Makyna vykopala ještě před tím, než jsme začali natáčet. A já že musel jsi to vykopat, že jo? No, takže jo, já jsem to tady takhle hezky tady na to dal, abyste aspoň ten jeden blok viděli. Navím si ho aspoň, když už si to tady vykopal. A máme tady spoustu různých věcí, co tady teda dneska můžeme dělat. Máme tady teda normálně ještě na začátek různý knížky, máme tady Astraltu, máme tady Materialse New, to je taková věc, kterou jako fakt asi potřebovat nebudem. Questbook tady máme, tady máme různý questy, to potom nějak pořešíme. A Makyna už tady kope, já tě celou dobu vidím, jo? Sakra. Já tě celou dobu koukám, jo, neboj se, v pohodě, jo, vlastně, že to je hrozný, vlastně, ještě ani nezačneme a Makyna už to tady prostě kopé všechno, to je hrozný, jo. No nic, taková máme... ta nostalgie, kdy chceš kopat, víš? No jako jsem, jo, no. Hlásím se do funkce první kopačka, hlavní. Ježišmarja, ale ty jsi vždycky kopala sama, že jo, takže v finále to tak jako vždycky bude, no. Jen chci říct, že máme tady tu věcičku, Maky, přestaň ještě kopat, bože. A tím, když pravým tlačítkem klikneme na ten prostřední blok, tak nám to vždycky napíše, kolik bloků už jsme vymajnovali a jakou máme zrovna fázi. Což je docela cool, protože aspoň víme, jakou máme jakoby tu fázi. Myslím si, že nějakých dobrých 10 fází by se tady mělo nacházet. Nějak jsem na to jako moc nekoukal, ale viděl jsem snad jen tenhle ten počet, takže jsem celkem zvědavej, jako kam až se jakoby celkově dostanem. Takže Maky, teďko ti dávám svolení. Už můžu? Kopej. Ano. Už můžu? Jo, tak jo, kopej. Já tady, jo, co to bylo? To bylo dřevo? Já nevím. Tak počkej, tak se podívej, co se vykopala, ne? Je! Yeah. Vidíš? Dělej, rychle se na něco podívej, co jsi tam vykopala. Vidíš, já nevím, já mám jenom dirt u sebe, ty to máš všechno u sebe. Já jsem žádný dřevo nesebral. Ale to dřevo asi nebylo. Tak já nevím, co to bylo, vypadalo to jako dřevo, no. Dobře, tak já to tady teda dám teda kolem, aby se teda jako neřeklo. A chceš mi říct, že teda ty bloky kolem teda se nedají teda vykopat, jo? Jako tady ty. Jenom ty hlavní, ty prvních devět. Jo, vlastně koukám, 8. Že tohle to vůbec nejde. Takže ono to tady dělaný jako tak, aby se v podstatě jsme jako nemohli spadnout, což na jednu stranu docela fajn, ne, že ne? Chvilku tady necháme tuhle tu travu rozrůst, jo? Maky, to bude trvat zase půl roku, ne? Ne, zase to si bude... můžeme nechat rozrůst, až budeme tady v podstatě jako jen tak jako my, že jo, hráči. Ale chudák ovečka. Ježíš Maria, má za chvilku se spadne dolů, už to vidím. Dobře. No, nic lidi, samozřejmě, pokud se vám bude videjko líbit, lidi, tak určitě hoďte like. Samozřejmě budeme moc rádi, když nám napíšete do komentářů, jak se moc těšíte na tuhle tu novou sérii, protože ne, že ne, ale Minecraftovou sérii jsme dlouho teďko s Makynou neměli, i když naposledy jsme měli samozřejmě Venmaky Craft, který jsme na konci teda, no, moc potom už jako netočili. A jo, tak doufám, že tohle to nám jako vydrží dlouho, takže lidi, držte nám palce. Když má, co stojí zase spadnou. Další ovce šedivá tentokrát, dobře, takže hlavně taky dávej pozor, aby jsme ji teda neschodili, jo. Máš ještě nějaký dirty? Jo, děkuji. Já jsem to tam chtěl dát jako hezky dozadu. 10 dirtů. Proč do toho? Ty jsi ji zabila! Mě tam překážela a bohužel jsem se netrefila na ten blok. No, Ježiši Kriste! No, a první strom! To je super, no ale máme taky první mrtvou už ovci. Co to je za strom? Serene Blossom. Možná vypadá docela hezký blok. Neznám taky, no, ale nicméně mám takový dojem, že ta ovce asi úplně totálně chcípla, protože ona, já jsem jí viděl, že ona padala po té vodě, jo, takže to bylo docela vtipný. Jo, bohužel při takovéto stavbě jsou... Oběti? Ano, proč mi na to lezeš? No, vidíš, prostě chce najíst, dělej, dej jí napapat, Maky, šup, šup. A vždyť si nechtěla bych toto nechala rozrůst. Ne, ty jí musíš dát napapat, jakože jen tak jako nějak něco jí musíš dát, víš. Nic nemám. Nic nedostane, viď. Je!
No, Maki, měli bychom to fakt nějak pořešit. Jako, tohle už není normální, že tady máme hned na začátku prostě slepice a takhle. Jinak ještě zároveň teda jsem zapomněl lidi zmínit to, že tady máme dokonce i nějaký takovýhle blueprinty. Nevím, k čemu nám ty blueprinty zatím teda jako doposavat budou. Tady Dulrod blueprint, pickaxe blueprint, počkej, co to když na to kliknu? Ne, nic to neudělá, nevím, k čemu ty blue... Maki! Váže, už je tady i kráva, ježišmarja! Jako, nestíháš no, stavět. Jak já? No jako, ty stavíš. A já nemám z čeho stavit, to je ten největší problém. Víš, jako mám málo bloků, Maki. Vážete, i prase. To si jsem dělal, to už není možný tohleto. Lidi, tohleto fakt není možný. Máme tady všechny zvířata, který bychom mohli mít a Makina prostě nemá bloky, tak dělej. Já ale nemám bloky. Já mám 4 bloky, mám 5 sendů a to nepoužiju na nic, že jo. Během chviličky bychom měli mít teda asi nejspíš noc, takže já teda nevím, jak mám teda jako udělat nějakou ohradu. Jako jediný, co si říkám, jak udělat nějakou ohradu, nebo mám udělat ohradu jako kolem nás, kolem tady tohohle celého? No asi jo. Já nevím, jako, jak to jako jinak udělat, no. Prostě fakt jako, nevím. No dobře, tak jako uděláme to jednoduše. Takhle tady prostě začnu dávat bloky, aby když tak se ta kolem toho nikam prostě nemohl nikdo, jo. Ani Maki by neuteče už tentokrát, takže takhle mám to vyřešené. Já to ale přeskočím. Ne, dej mi další dirty, šup. Jo, počkej, mi to lepře. Oh, my máme jungle strom. Ty už máš jungle, než má takový ten nejvíc Maki oblíbený strom, už tady konečně, tak to je pěkně vřetí. Já to teda udělám teda dva bloky vysoký, jo? Dobře, jinak myslím si to, jak jsme tam viděli to zlatý, nebo dřevo, nebo co jsme si mysleli. No. Tak si myslím, že to byl zlatý leaves, protože tady jsou dost zajímavý stromy. Ježiš, nezpisa. Jo, co to je? Co to je? Dry, to je kelp, z vody, mořská řasa, vysušená, víš? Hele, prosím tě, jestli máš ještě dirt, tak ho prosím tě hoď sem, tady do tohohle, ať tady máme zadělaný šup. A můžeš pomalu, ale jistě na to dávat teda další ty bloky, jo? Ať to tady takhle prostě pomalu máme obestavený a oni nám teda konečně nezdrhnou, jako to většinou tak bývá, že jo? No, co jsem to dostala? Já jsem dostala dalších 10 centů, co máš? Ježiš, Maki, to prase, rychle sundej to prase dolů, šup. Musíš dolů. Klidně do ní flákni. Jo, ať spadne dolů. Dobrý. Máš ještě nějaký bloky? Šup. Maki, kráva chce už utéct. Dělej, bloky. Nemám. Musíš to zařídit. Žádný bloky nemáš, já mám jediný, co mám, tak mám klej, no, ale to moc jako se udělám takhle ty blokový klej. Ne, prase! Dva bloky, chvilku. Šup, hele, počkej, to prase dáme dolů, pojď sem prasátko, šup. Tak, dobrý, nebo sebe bude sekaná, dělej, honem. Tak, máme to pořešený, všech ty zvířata už je postaráno, teda bohužel ryb ovečka, s tím jako nic asi neuděláme, že jo? Máme ještě jednu. Podívejte se na toho vraha, tady je. Což? Další prase, dobrý, já nevím, paráda. Já nevím, máme takovou jako zoo, nebo jako pasteveckou nějakou farmu? Ježi, to další kráva, já se z toho zblázním, ale jako fakt bez legace, jenom ta jediná ovce nám teďko chybí. Si vím, že máme po všem, teďko dvakrát, jenom ta jedna podělaná ovce nám chybí. A ona se určitě objeví. Já doufám. Možná. Uhněte, to je těžký. Maki nám tady teda krásně bude v tu chvíli teda furt neustát, tak tady jako kopat, takže chviličku počkáme, kolik máme vůbec těch bloků? 190 bloků už? Ty gásu, Maki, jsi na 200, co tam je? Nevím. Ó, voda a dřevo. OK, tak to berem. Ty jsi to sebral z toho taky nebo ne? Ne. Jo, dobrý, tak já jsem to všechno pozbíral. A hlavně Česku teda ber, jo, prostě to vykopej. To aspoň tady teda, když tak můžeme někam teda samozřejmě dát, můžeme se do toho konečně dát nějaký věci, že jo. Teprve teď máme farm. Ne, počkej! My už máme první fázi za sebou, to bylo prvních 200 bloků, jo. Aha, takže to byl takový ten jako začátek. No tak teďko pozor, Maki, jo, jakož máme farmland, tak teprve teď budeme prej dostávat jakoby všechny možný jako hospodářský zvířata a podobně. Teď už je máme víc. No právě, já taky to nechápu, k čemu nám budou ty další. No dobrý, no hele, nicméně, Maki. Co pak? Je, co pak? Rajčata, chceš rajčata? Ty máš rajčata? Rajčata. A to je čestka s nima. Zkus to zničit. Tvá, jestli z toho má vypadnou, prostě podle mě si z toho jenom vypadnou. Oh, ne, to je čestka. To je jenom jako blok. Tak, to je trapný. To je kravina, dobrý, tak máme rajčata, no. Tak doufám. Ha, víš ty co, já ty rajčata dám takhle, ať můžeme vyskákat vždycky na ten blok nahoře, jo. Koukni na to takhle, že můžeš se aspoň takhle si přeskočit. Dobře. Vůbec se nepodíval, já tě viděl. Jo, až teď.
Jo, ale chápu, že dostáváme tady nějaký seno, dostáváme nějaký ty dýně a podobně. Co je tohle to sakra, co to bylo? Vůbec nějaký bloky, který vůbec totálně neznám, jak to je i modovaný, že jo? No a jinak chci teda ještě zmínit, teda to, že tady teda samozřejmě máme teda ten questbook, Maki. Možná bychom se mohli pomalu a jistě podívat právě na ty questy, protože u nich jsme ještě se na to vůbec jako nepodívali. Tady máme teda... na to. Jo, tady máme teda dvě kolonky, Getting Started anebo Orečka. V Orečkách teda zatím teda nemůžeme dělat teda vůbec nic, protože... Počkej. Takhle si to můžeš odkliknout, jasně, to je jenom jako na odklikávačku a za to dostanete dokonce i nějaký potom věci. Zajímavý, no tak toto teďko nic, ale toto máme jako začátek. No a nicméně u toho Getting Started, když na to kliknu, tak teda na toho to kliknem. Odemkne se něco? Ne. A Timer Indecision, ok, Dimensions, jasně. Oh, Maki, moc tu tady otevřelo daleko víc, do to teda můžu získat, získal jsem za to další klej a dokonce, prosím tě, Maki, máme úkol, máme nakopat 128 dirtů. Dobře. Za to dostaneme jeden grass block a zároveň za to dostaneme dalších 32 dirtů. Takže to si myslím, že se celkem potom určitě hodí. Kolik máš dirtů u sebe? 49. No, tak to by mohlo, že nám potom teda šlo a vypadá to, že to asi teda že každý ty questy bude muset řešit prostě sám, jo. Což je trošku takový trošku na prd. Nicméně, ježiš. Aha, ne. Dobře, Maki, musíme rozmnožovat ty zvířata. Když rozmnožíme 6 zvířat, tak získáme za to další vajíčka. Získáme 2 vajíčka od krávy, 2 vajíčka od slepice, 2 vajíčka od prasata a 2 vajíčka od ovečky. Vidíš, ovce se ti vrátí. No jasně, ale musíš ty ovce nějak rozmnožit, což my neuděláme, že jo. Prostě Maki zabiják, no jako co s tím jako ne, uděláme, no. To se občas stává jako jo. Jo, jasně, občas. Ujela ruka. Počkej. Že já nějak rychle jedu, už nekopu. Ty jedeš jak magor, prostě to je strašný s tebou, ty prostě jenom vidí, co děláš, tak jenom kopeš pod sebe, že jo. Málo bloků, ty bogo, tady je. Jako je hrozně málo bloků, no jako na to, že tady teda jako máme i dokonce nějaký ty stromy, tak ty stromy teda neudělají zatím teda jako vůbec nic, jo. Nevím, to by teda přijde úplně takový trošku jako divný, že furt neustále tady jako žádný stromy nevyrostly. Ale dobře, hele, Maki, mám tady teda oak saplingy, myslím si, že ty už dneska kopat vůbec nebudeš, jo, zrovna jako takhle řeknu. Už nekopu. Jo, Maki už dneska prostě dělat nic nebude. Nicméně, mám teda u sebe i teda 3 kybríky vody, takže teoreticky my si můžeme i vytvořit ten, no vlastně ne, nemůžeme ještě udělat cobblestone generátor, protože nemáme, že jo, lávu, což je na prd. No, tak jak to teda pořešíme? My musíme prostě získat nějaký, že jo, ty, musíme získat nějaký seedy a takhle, i když já mám 24 teďko plenků oukovejch, co s tím můžeme udělat? Já mám spoustu jiných bloků. Tak nechceš udělat jakoby prostě jako nějakou cestu odsud, kousek, v podstatě ty zvířata tady jako můžeme nechat a že by si udělala kousek cestičku a já tam bysme... Rýži? Máš rýži? Já už vím, jak to dostaneš z toho tvýho, z té tvý krabice to jídlo, dáš to do craftingu. Aha, dobře, tak já mám karotky. Takže mám rajčata, mám cibuli, mám rýži, mám i dokonce, že ji můžem zasadit, mám rýži. Já mám bambus. Mám brambory a mám salát. Já mám bambus. Dobrý, ale takhle je fajn, že máme aspoň nějaký jídlo teda bez legrace, no. Hele, tak to udělej fakt jednoduše, udělej Maki nějakou cestičku malinkatou. Někam. No. Tam uděláme malinkatou plošinu a tam v tý, na té plošině dáme teda jeden ten sapling, bych to tam viděl. Já mám právě oukový saplingy, víš? Takže bychom tam dali oukový sapling a... nebo počkej, nechceš to dělat z jiných bloků, protože celkem dirt je vzácnej. Ne, já potřebuji se dostat dolů, jako abych měla... A proč dolů, tak to uděj tady a pak to když tak někdy urovnáme. To je, kdo se s tím bude chtít srát, já teda ne. Ježišmarja, tak to neřeš, šup, uděj prostě jenom má jednoduchou cestu, jednotnou. Yeah. Já si s tebe zblázním, to si děláš srandu. Té, Maki, dejte jednu chvíli něco udělat a Maki nás padne radši, no. Yeah. Co je? Já furt padám na tom stejným místě. Ty neumíráš? Dobrý, ne, pojď. Jo, dobrý. Mám jedno hlavko. Jo, hodí to takhle. Hoří, že v podstatě takhle jako hodí dolů, jo. To je cool. No to jo, ale taky jsem chcípla, že jo, mám. Takže si musíme pak tady vidět někde jezírko. No to bych chtělo, no. To nějak potom pořešíme, no, aby si vždycky spadla do jezírky, jenže já už to vidím, že ty budeš takový kopyto, který vždycky spadne vždycky přímo vedle. Hele, to je hnusný, ale je to pravda. No je to pravda, no já tě znám právě, no. Musíme si prostě udělat nějaký místo, kde právě nám budou růst nějaký ty stromy, protože když takhle to je furt všechno jako kolem sebe a na jednom bloku, tak to myslím, že moc jako asi extra jako neporoste. Takže hele, počkej, kolik máš ještě bloků nějakých těch různých barev? To nebyl poslední. No a nějaký jiný bloky, který můžeš někam pokládat. Ještě máš? Nějaký ještě. Nech to ještě, nedávej to tam, já se jim ptám, ježišmarja. Tak, a dej to jako kolem toho. Prostě udělej prostě kolem toho do kolečka, jako jsme to měli předtím, že jo? Aby ty věci, když tam třeba nějak popadají, tak aby prostě mohly spadnout právě na ty, na
tohle to, že to prosím tě máš u sebe, co to je? Organic kompost. Ježiši Kriste, jsem si teďko říkal, jestli náhodou právě jako to nemám, můžem taky dát právě na to, ale nejde to. Jestli náhodou na tom kompostu nebudeme moci potom to, jak to říct, farmařit. No, no. Nemůžeš na to zkusit dát ten strom? Nejde to právě, já jsem to zkoušel. To je celkem jako právě škoda hrozná, no, to se dá dělat, ale Maki, já mám seno a víš, co to znamená? Můžeme rozmnožovat, jdem rozmnožovat. Seno i rýži. Ježišpada. Oni jsou všichni úplně zblázní, tady vidíš, že? Když dobře, takhle, jdeme rozmnožit dvě krávy. Jedna kráva, druhá kráva. Bude děťátko? Někde tam budem. Super, jedno máme. Slepice, ty chtějí vlastně semínka, takže ty vůbec nic. A prasata chtějí mrkev, tu mám teda taky. Tak já teda rozmnožím i prasata. Jedno prase, druhý prase. A máme třetí prase. Počkej, on je barevný, čo za to on je žlutý, to je divný. Nukni na něj. Jo, taky bežový. Jo, no a ta kráva je taková došedivá, všimni si. Já bych řekla, že je klasická stračana. No ale tam vzadu je taková víc hnědější, že jo? No je to prostě divný. Nicméně, když tohle teda máme hotový, já se jdu kouknu do toho questu, jestli si mi... Jo, dal jsem mi 2/6. Mrkni se když tak na ty questy. Ne, nemám bohužel nic. V tom Flatlandu seš tam už? Jo, jsem. Jo, dobrý, já radši se ptám, jako kdyby náhodou. A pak tady tak koukám ještě i Abyss, okej. Okay. No to bude ještě docela jako zajímavý, kolik to tady teda potom všeho bude, jako jo. No nic, máme to aspoň nějak jakoby pořešený. A teď nám jako zbývá bohužel jenom to, nějak to tady... No, taky jsem to zkoušel, Maki, tady to shiftovat u těch stromů a bohužel to nefunguje, což je hrozně na prd. Teď nám prostě bohužel zbývá jenom to prostě nějak to tady teda totálně rozšířit. Mám teda taky další dvě vajíčky, takže já taky zkusím. Ne, nic. Musíme to tady nějak jakoby rozšířit, aby jsme teda měli samozřejmě nějaký dřevo, no nicméně můžeme si udělat krafťák. Chceš? Ne, stačí jeden, abys měl ty, teda abys ho někam dal, že jo? No však jo, jako bych jinak dělal. A mám udělat z toho nějaký další ještě jiný nástroje, nebo zatím nepotřebujem? Asi dobrý. Z ničeho nic nám tady teďko v tu chvíli začalo teďko sněžit. A Maki, já jsem si jim teďko říkal, v tom questu, v tom questbooku, v tom na začátku, no počkej, kde to bylo? V tom Flatlandu, jo, v tom Flatlandu, tak tam je napsáno, že máme teda udělat teda ten clay. To máme. Jo, co jsi to udělal přesně, co to je? Botany pot. A právě já jsem to chtěl ukázat, že když právě budeme mít těch 32 clay ballů, tak právě získáme nějaký botany pot. A vypadá to, že v tomhletom asi nejspíš budeme moci nechat růst nějaký jako ty saplingy, což na to? Jo, počkej, neříkej mi, že tady to funguje úplně totálně jinak, neříkej mi, že tady... to je jako ten malý bonsai. No právě, já se toho trošku teď bojím, jestli tady všechny tyhle ty saplingy, co jsme tady jako nedali, takže v podstatě jako normálně jako tady růst nebudou. A že tady bohužel porostou jenom tady v těch botany potech. No tak jako v podstatě jsme se jako naučili zase novou věc a díky bohu, že nám konečně roste nějaký sapling, takže za chviličku snad jako budeme mít nějaký jako konečně bloky, no. Maki, tak mi tak jako napadlo, nemáš ještě nějaký náhodou tyhle ty další clayboly? Mám, chceš? Jo, kolik jich máš? 36 a jeden clay. Maki docela jako jede, tak já si jenom říkám, že bych právě taky ještě tady získal díky tomu, že máme v podstatě každý jiný ty questy, takže bych právě taky získal jako by tady ten botany pot. A koukám, farming begins. Počkej takhle, my máme vytvořit ten hopper botany pot. Jo. No to je, že na to potřebuješ. No hopper. Ano, právě. A iron, že jo? No, právě, takže to prostě potom získáme asi příště. Tady. No, ne, nekopej teďko, Maki, to uděláme až příště, když tak příště, až budeme mít nějaký konečně jako první orečka. Ale, jakož máme teda botany pot, ale už to je 100%. WTF, vážně. Jeden oaklok jsem z toho jenom dostal. Na to, že ti to roste 2 minuty. Tak je to teda pěkně svinský teda, no. A takže možná díky bohu, že teda máme teda dvě, no. Bez legrace. Tak já teda to rovnou sem dám tam samozřejmě dirt a dám tam zase oak, koukový sapling. Ještě, počkej, mám vajíčko. Nic, ok, tak nic se neděje. Jenom kouknu. Botany pot. Co všechno potřebujeme mít na ten botany pot, koukám. Terakotu, ta se dělá pomocí, nevím, vypálení, jasně, vypálíš jeden clay. A potom na to potřebuješ flower pot, který je z briku. A to je zase vypálíš ten clay ball. No jasně. Ano, strom! Cool! Máme i normální strom, my budeme mít i víc těch, budeme mít víc bloků, než jenom jeden. No, Maki, než to začneš kácet, vidím to spíš na to, že to bude muset kolem toho asi obestavit nějaký. Máš ještě nějaký bloky? Já bych to chtěla pokácet jenom tady na této straně, aby to právě padalo sem.
Jo, anebo víš ty co, já takhle jsem tam dal dřevo a to můžem když tak obcházet, jo? Já budu takhle z té druhé strany, kdyby náhodou spadly z toho nějaký saplingy a takhle. Jo, já právě chci pokazit jenom tuhle tu větev. Jo, takhle, takže mi vlastně saplingy teďko padat vlastně nebudou. Ale dobrý, já radši tady takhle stojím, když tak pod tím, kdyby náhodou něco padalo ještě. No, třeba teďko, mám to spadlo dolů. No, aký má nějakou dlouhou ruku, ty kráso? Máš jako prodlouženou, ne? Co to je? Ah, sapling! Mamo! Super. Tak jo, kam dáme sapling další? Chceš někam tady dát? Možná na druhou stranu, viď? Jo, tak se tam dej asi dirt. Jo, dám ho tady takhle, takhle do rohu. Dáme ho tady a... Znám tam něco nového se poroste. Jo, je docela cool, že v podstatě jako nám tady i takhle hezky sněží, protože na jednu stranu si vemte, že bychom tady mohli mít i dokonce nějakou lokaci, že nám tady bude furt neustále chcát a místo toho nám tady sněží. To je tak příjemný, že furt neslyšíte ten podjánej zvuk toho deště. Já bych to možná i viděl na to, že možná tady bychom to mohli i dneska skončit. Si vemte, že máme v podstatě jsme jakoby na začátku, co bychom jako v podstatě dneska jako víc chtěli. Máme tady spoustu zvířátek, máme tady první dřevo, máme tady první věci, které v podstatě můžeme takhle nějak jakoby, no, no, zvyužívat, když tak blbě řeknu. V příštím díle bych to viděl na to, že bychom teda pomalu a jestli začali teda kopat, nebo spíš Maky si udělá krumpáč a pomalu začne kopat tamhle ty věci. Ale nevím, jak to... Vážně musel znovu vyrůst jungle strom, Maky. Jungle, jo, jungle. To je šílený. No prostě jednoduše, začneme teda pomalu a jistě kopat různý nějaký bloky, který máme teďko tady pod náma. A možná se nám tady Maky i začnou pomalu, ale jistě spavnovat nějaký mobové. Což je trošičku problém, takže budeme se muset postarat i samozřejmě o nějaký ty zvířata, budeme muset přemístit, ale to musíme udělat, až budeme mít spoustu dřeva, abychom konečně měli jakoby někde nějakou, jak to říct, plochu, kde můžou oni v podstatě teďko žít. No, bude to ještě zajímavý. Takže asi tak, do příště, lidi, nakopeme nějaký pořádný dřevo a pokud se vám to video líbilo, hoďte samozřejmě like a uvidíme se někdy příště u dalšího pokračování. Zatím, čus! Tschüss.